Tak já vás tu vítám na přednášce o stavění domu. My to stavíme dům inkrementálně a experimentálně. Inkrementálně je proto, že aspoň od stavu, kdy už jako je hotová hrubá stavba, tak to budujeme dům postupně a nesnažíme se optimalizovat na to, co nejrychleji to mít celé hotové, ale spíš tak jako si to děláme po svém postupně a tím pádem to má výhodu, že, v dalších částech domů už se stíháme poučovat z toho, co jsme pokazili v těch prvních. A přijde mi to, že to jako velmi pomáhá celkové kvalitě a vlastně ve výsledku i rychlosti stavby toho domu, protože když člověk jako zjistí nějakou věc, tak ji pak může jako aplikovat a tím pádem si ušetřit spoustu práce později. A experimentálně není to takový ten jako experimentální dům, když se prostě řekne, tak si představíte nějaký dům z balíku slámy a z okny ze zavařovaček, tak ne, je to prostě hrubá stavba, je klasický cihlový dům s železobetonovými stropy. Ale jako pak od té hrubé stavby, obzvlášť směrem dovnitř, se tam vyskytují nějaké jako různé experimentální postupy a zkoušíme nějaké věci, které se třeba někde běžně používají, ale moc se o nich neví, nebo jsem si je prostě vymyslel a tak je tam realizujeme. Takže o co tady hrajeme? Hrajeme tady o větší řadový rodinný dům na relativně úzkém a dlouhém pozemku. Ten pozemek má na šířku 10 metrů, na délku asi 20. To složení toho domu je teda převážně cihlové, věci podzemí jsou betonové, ať už vylité nebo prostě betonové takové ztracené bednění. Prostě poskládáte si jako formy, to z takových dutých betonových cihel prostě stěnu a pak do toho nakonalejete spoustu betonu. A když ta stěna jako nemá někde díru, tak vám ten beton tam pak sprne a vytvoří to jako vlastně železobetonovou stěnu. Má to dvě střechy, protože jedna je málo, že jo? Takže tady ta dolní část, má normálně plochou střechu a tady je vidět, je tam ještě jako směrem do ulice, je tam ještě jakoby jedno patro a to má klasickou sedlovou střechu, stašek. Ta plochá střecha je z takové gumové folie a přijde nám to jako velmi praktické oproti plechu v tom, že je to pohodlně pochozí, zatímco u plechu tam zvlášť u těch současných hrozí, že si jako tam na tom blbě šlápnete, máte v botě nějaký zemklo písku, škrábnete si ten lak a už pak budete na věky natírat, pokud nemáte střechu z leteckého Duralu. na té gumové prostě vypadá to jak taková ta folie do bazénu, dá se potom normálně chodit a když je to děravý, tak se to prostě zalepí snadno. Uvidíme, má to pivý vydržet rozumně dlouho, tak tomu budeme zatím věřit. Jak šel čas, tady na mapě CZ dělají krásný timelapse, tady je vlastně vlevo původní stav, byl to vlastně historicky ještě tady jako, tohle to byly jako tři domy, které jako obývaly tři nějaké tetky příbuzné a postupně se to teda jako vyvíjel osud každý jiným směrem. Tohle je vlastně dům, ve kterém jsem vyrůstal, který stále stojí, kde bydlí rodiče. Tady tento dům se boural a pak tam vzniká vlastně náš dům nový a tento dům to měl soused, ten to prodal, nový majitel to zboural a vydevelopoval si tam dům, který prodal, ačkoliv samozřejmě tradičně říkal, že to má pro sebe a nic prodávat nebude, jak už je to všechno prodané. Takže tady je příklad moderní architektury, která si třeba na jižní stěnu umístila schodiště a vítá, protože proč dávat na jižní stěnu něco, co chce sluníčko, že jo? Takže takhle to vlastně vypadalo historicky a situačně. A teďka jako jak takový dům se staví. No, na začátku si řeknete, že chcete dům, tak jako je praktické si k tomu jako přizvat nějakého architekta, architektku.
přijde mi to, že jako to stálo za to, že to vyžadovalo jako nekonečné iterování různých jako nápadů, s kterým přišla ona, se kterým jsme přišli my, co se tak jako postupně se to nějak tak jako uklepalo. A stále nám přijde, že to jako neobsahuje žádné významné chyby, že to jako navržené dobře. Takže pak jako skončíte u něčeho, co má jako nějaké základní půdorysy. Máte nějakou jako vizualizaci k tomu, tušíte, jak to bude vypadat. A pak se do toho pustí takzvané profese, pustí se do toho jako projektování těch jednotlivých sítí, co tam prostě podobně taháte. Jako ta architektka je jako dobrý nápad, tady ty profese, to je prostě peklo, protože oni všichni jsou stavění na to, že prostě my jsme tady, pracujeme tady výrobky firmy T a T a umíme ji dělat a budeme to dělat takhle přesně, jak oni to tam píšou v tom návodu, a že bychom použili jako mozek a byli ochotní jako trochu jako experimentovat nebo prostě jako se zamyslet nad tím, jestli by něco mohlo fungovat nějak jinak. Ne, ani omylem, prostě my to tady z těch typových věcí jako poskládáme, tady vám to jako předáme a nic víc jako neumíme a jako i tak prostě jsme tak se kouknu otevřu, jako přišel, že jako mám, že to mám duchotechnika, tak jsem otevřel ten výkres, tak se na to podívám, říkám, jako dobrý, ale jak si představují, že budeme jako mít sání z duchotechniky z té stěny, která jako hned navazuje na ten náš současný dům, jako kde se tam ten vzduch bude brát, no a tak, takže jako je potřeba jako neustále kontrolovat. Kreativní čerpat vzduch od sousa. Kde se mohl ušetřit na vytáhně. takže jako takovéhle věci tam jsou běžné a jako takový jako dobrý základní tip je, pokud vám jako někdo kreslí trubky typu jako topenářské trubky nebo jako odpadní trubky, tak je dobré se jako zamyslet, jestli ty trubky se do té stěny vejdou, protože ono to sice na tom výkresuje jako tečka, ale ta trubka má v reálu průměr třeba, že jo, je to třeba jako stovka trubka, takže to má průměru 10 cm, tak to by se do 11,5 příčky ještě vešlo. Ale nezapomeňte, že ta trubka jako má nějakou délku a pak má takový to hrdlo, aby se do sebe dali zasunout dvě. No a to by se nevždy úplně vejde. Mám doma zeď, která je v jednom místě tvořena pouze omítko. Mím také. Také máme desítku trubku v 11,5 příčce. No. A jako tohle to jsou prostě lidi, kteří jsou za to placení. Takže jako s tímhletím se prostě setkáte a jako pak je s tím potřeba se nějak vypořádat. Když se teda jako rozhodnete, že už jste s tím spoko, vám dojde trpělivost a řeknete, že si to uděláte sami, tak se přesouváme pak na další stav, nebo tak jako paralelně s tím, je hrubá stavba. Tam jako jsme, prostě máme jako stavební firmu, která nám zajišťuje vlastně jakoby všechny ty lidi, kteří tam pak přijdou a něco tam udělají, což je jako super. A oni mají jako velmi schopné, oni jako sami vlastními silami zajišťovali tu hrubou stavbu, takže měli jako ty zedníky, kteří to tam jako připravili, vykopali, vyzdili a tam jako k tomu sám si nemůžu stěžovat, prostě přišli, postavili, zdi jsou jako rovné, i ta 20 metrová jako dlouhá zeď podal průjezdu, tak ta je prostě jako fakt rovná. Měli nějaké stropaře, kteří tam prostě vyráběli ty stropy a schody, a ti to jako taky udělali, prostě odlili, vyarmovali všechno to tam jako. Takže tam prostě, to jsou věci, které jsem nechtěl řešit, nechtěl jsem do nich jako nějak šahat. Je dobré si jako vzpomenout a zamyslet, kde budete chtít prostupy přes ty jako stropy, protože takový rytý železobetonový strop přece jenom je poněkud tvrdý a jako samozřejmě si můžete jako udělat praktikum z jádrového vrtání nebo si pozvat někoho, kdo má takové ty skvělé vrtačky, které umí vrtat železobetonové stropy. Ale jako přece jenom je o něco levnější tam hodit kostku polystyrenu do místa, kde chcete prostup, než pak platit 2000 za díru, kterou vám tam vyvrtají. Byla taková dobrá příhoda, kdy to oni zrovna si jako, mám pocit, že my jsme byli poslední kapka, proč si jako vodaři pořídili tu vrtačku do té, jako tady na to jádrové vrtání, a teďka tam jako měl vrtačku takovým stojanu, to se prostě přišroubuje k zemi, aby to jako bylo pořád stejně svislý.
A tak vyplával ten vrtačce a on říká, a teď si ukážeme korunku. A vytáhl takovej takovýhle válec, takhle dlouhej prostě. S takovou kušílenou maticí na začátku. S tím, že no a tady je měděná podložka. Tu měděnou podložku tam nesmíte zapomenout, protože když ji tam zapomenete a ono se vám to kousne, tak se to do sebe tak zařízne, že už to nikdy nesundáte z té vrtačky. Že ta měděná podložka byla vyloženě jako ta guma, co se tam obvykle někde dává. Tak. No jako, je to zajímavé prostě, ale tak jako... Hrubou stavbu teda jsme nějak prošli, prostupy jsem si aspoň středně pohlídal, ale... pak teda na tom nějaké ty vodařské se úplně nevšude povedly. No a pak teda nastane ta fáze, jako já to mám jako dokončování, ono jako prakticky by se vám řeklo, že jako pak přijdou ty profese, ty tam jako postupně natáhají ty trubky a pak tam jako dotáhnou se ty omítky a vybíjí se, tak my jsme vlastně ve fázi ukončení hrubé stavby, kdy jako pak tam mám prostě jako ještě udělali okna, tak jsem tak jako nějak převzal iniciativu v řízení a začal jsem tam prostě si vymýšlet svoje věci. Nebo jako aplikovat svoje věci. Někde se to podařilo, takže jako jsem jenom vydal požadavek a ono to tak dopadlo. A někde jsem se domluvil, že si to udělám a že oni mě k tomu udělají jenom tu přípravu a pak to tak jako nějak bude probíhat. Takže to je ta fáze dokončování, ta trvá dodnes a ještě dlouho trvat bude, protože žádný dům jako není nikdy hotový, že vždycky je tam pořád co dodělávat. Takže tam tak jako teďka jsme a ještě nějakou dlouhou dobu tam budeme. Teďka nějak jako těm jednotlivým fázím, tady je jako výsledek nějaké té architektonické studie, je tam jako to je vlastně ta strana toho domu do ulice. Ještě tam má nějaké jako změny, jakože tady vidět, že by tam měly být jako dveře a vedle nich okno, tak z toho zůstaly jako jedny celé dveře a ten otvor je trochu menší. Tady je pak vidět půdorys, k tomu se pak nějak různě dostaneme později, respektive já tam můžu udělat nějaký stručný průlet půdorysem. Tak. Půdorys domu. Jdeme od spoda nahoru, tohle to je sklep, respektive tady všude jsou základy, prostě jsou to takový nějaký železobetonové pasy. Vypadá to tak, že prostě přijel. Vždycky jsem přijel domů, to bylo v době, kdy jsem ještě bydlel v Praze. A vždycky to vypadalo tak, že já jsem jako přijel domů a někde prostě na tom pozemku byla 2 metry hluboká díra, takhle široká. A tam prostě někde jako dělali nějaký armatury, nebo tam bylo vidět, že tam jak prostě vylidej kus železobetonu. A tam se jako pracovalo. Tak jsem přijel jako o 2 týdny později a někdy jinde na tom pozemku byla díra a byla tam zase tam prostě jako něco dělo a byla o něco výš jako hlína to, stoupla jako hlína na tom pozemku. Tak jsem přijel zase a takhle tak jsem prostě jako někdo jezdil a postupně jako rostla ta úroveň té hlíny na té zemi. A pak jsem jednou přijel a najednou jako a hlína zmizela a byly tam prostě všechny tady ty nastry tam byly jako připraveny. Kopání sklepa byla jako zábava, my jsme na hlíně, to tak znamená, že tam není tam problém s tím, že bychom museli jako sekat do skály. Všechno je to prostě takovej jako jíl, takže se tam jako hezky všechny ty výkopy dělají, takže tam prostě přijel velký bagr, ten udělal cestu malému bagru, ten tam tak přijel dole a jako vybagrovali vybagrovali jako obrovskou jámu, protože ono, když se tady člověk podívá na ty kóty, tak ono to má, jo, tady tohle má 10 metrů a tohle to bude mít, jo, ten pozemek má 10, takže tohle to bude mít nějakých 6-7 metrů. Takže je to jako relativně velká jáma, navíc tady tyto tečkované kolečko je retenční nádrž, respektive nádrž na dešťovku. To se nekopalo se to zaráz, obě věci se tady prostě dělaly, takže to byly jako relativně velké zemní práce. A pak se v tom jako skládali, právě vylívalo to betonem a skládali se tam ty jednotlivé vrstvy. Dělníci, oni tam zrovna dodělávali nějak ten sousedův dům, tak vůbec jako nerozuměli tomu, jako co se to tam sakra děje, protože přece jako sklep to dneska už nikdo nedělá, tak nám přijde, že sklep je jako praktický a v současné době sklep s železobetonovým stropem nám přijde velmi praktický. Bohužel teda v důsledku toho, že tady v tom sklepě se nachází nádrž na topnou vodu, tak to není úplně takový ten studený sklep na uskladňování zeleniny, ale ještě na tom zapracujeme, přidáme izolaci a třeba se to zlepší.
Naštěstí teda to není nejteplejší místnost našeho domu v současné době, ale už tomu nechybí mnoho. Kde to je sklep? Jo, ještě jako všimněte si, že ze sklepa se chodí ven. Zase taková ulitba bohům, respektive ulitba stavebnímu úřadu. Tady je hranice pozemku. A stavební úřad, jako, ačkoliv tady tyhle dva pozemky mají stejného majitele, tak stavebnímu úřadu se jako nelíbí, kdyby okna z toho jako domu byly jako přímo na hranici toho pozemku, protože co kdyby se majitelé změnili a prostě spoustu jako dalších věcí. Takže jako ulitba se udělalo to, že vlastně tady je ten dům uskočený, tady je schodiště ze sklepa a tím pádem tady už můžou být okna a tady můžou být okna, takže se tím jako vyřešil problém s množstvím oken. Proč jim vadily okna na hranici? No, protože kdyby někdo prostě to koupil tady ten jakoby dolní pozemek a chtěl tam jako postavit to stejný, tak to nemůže, protože by jako měl okno jako do jeho zdi. Jo. Takže jako ono to jako má to nějaké odůvodnění, ale je to jako prostě trochu oprus. Bohužel s tím je potřeba se nějakým způsobem. Zatímco okno, kde je 10 cm od jeho zdi, už je v pořádku. Tak tohle je to, že jo, tady to má... Jako se vyvíjí. Pak, ano, ano, pak ano. Tam vznikne světlík, 10 cm, ale světlík. Tak, no, tady je vlastně to patro nad tím. Tady vidíte úskok, takže tady a... Tohle ne, to je 2.15, to je patro. Špatný. Já chci 1.15, to je... Tady půjde z 1 na to. Tohle je... No. Tak, jo, tady je to vidět, tady je to patro nad tím, takže už tady můžou být okna, což je jako praktické. Tady vlastně jako dispozice, tady je ulice, tam jezdí šalina, tady je vstupní chodba a schodiště nahoru. Jo, bytu na pronájem, tady je garáž, tady je průjezd vlastně skrz celý dům, protože tady zatím následuje jako dlouhá zahrada, takže jsme chtěli jako zachovat možnost mít tam, projet tam jako vozidlem, navíc tady je garáž od rodičů. Jinak je to jako velmi praktické na uskladnění všech těch věcí během stavby, která teda se to postupně plní, je to potřeba s tím vlastně něco udělat. A je to takový jako, jako průjezd je skvělej, když člověk jako ho má, ale je to takový jako úplně nejhorší prostor. Prostě je to obrovská místnost, která je v tom nejlukrativnějším místě, prostě v přízemí, takže tam nemusí vést žádný schody. A je to prostě místnost, která jako, kdyby se měla používat tak, jak je určená, tak je prostě úplně prázdná a musí být prázdná. Takže je to takový jako vlastně je to super, ale zároveň je to takový, jako, že to se bere prostě z toho domu, tím pádem ten vlastně celý ten dům se musí jako nadspat v tom přízemí, jako jenom tady do té úzké části. No. A tady tohle to je jakoby dolní místnost našeho bytu, který teďka, co je vlastně teďka obývané a víceméně tohle to je věc, co je teďka hotová, plus teda ten sklep. Takže tady je jako kuchyň, tady teďka máme jakože ložnici, pak to tady bude v obývák. Pak je tady místnost a potenciální propoj do stávajícího domu. A je tady schodiště do patra a pod ním je špajs. Je tam jako na těch výkresech jsou jako je vidět spousta věcí, tady to křížkování znalci vědí, který je to cihel, ale obecně jsou to cihly. Když jsou tam takový jako skládaný papír, tak to jsou izolace. A jsou tam nakreslené dveře, jsou tam jako zapsané nějaké číslo, to se pak najde v nějakým jako seznamu všech dveří, tam najdete, co to je zač. Jsou tam okotované, vybrané rozměry, snad i docela v tomhletom plánku už dostatečné množství rozměrů na to, aby se dali ty důležité věci určit. A jsou tam tady nějaké popisy nějakých průvlaků. Ten dům, ono to jako z toho těch půdorysů není tak vidět, ale tady je o 1,20 m výš než tady. To znamená, tady jako je rampa a pak to vede rovně, tady je nějaká rampa, tady jsou prostě dva schodečky a v skutečnosti tam je vlastně rampa pocáď, tady jsou schodečky a na těch jako třech patrech, co to máme, nebo přízemí, sklep, první a druhý patro, tak to má asi 11 výškových úrovní ten dům. Takže to má jako spoustu takových různých skvělých věcí, takže tady třeba vede takhle jako průvlak, což v praxi vypadá, takže je to prostě železobetonovej takový blok, který je takhle vysoký, takhle široký. A vlastně tady je jako tady to stojí na zdí a tady je takový mohutný železobetonový sloup, který tam jako tak solitérně postavili.
na hydroizolaci, takže člověk na něj takhle jako šťouchnul, se tak jako lehce zakýval. Ale jako, tak ono to nese jako tlak, na tlak tomu nese dost. Takže tam je jako různé takové jako železobetonové kusy tam různě vedou, což pak, když člověk tahá nějaké sítě, tak taky jako musí dávat pozor. Že tam třeba taková věc je a že jako i když by třeba šla provrtat, tak možná tím, že to nese celou štítovou stěnu těch vyšších pater, není úplně tak skvělý nápad do toho vrtat příliš. Takže takové, tak to, takhle to vypadá vlastně v tom. Prvním patře a takhle tak to vypadá o patro výš. Tady je vlastně dělící stěna. Všimněte si, že ta dělící stěna v tom předchozím nebyla. A tam je právě ten průvlak, že jakoby ta dělící stěna je přesně tady. Takže když tam, takže ta prostě jakoby stojí na ničem, stojí na tom průvlaku. A tady se to dělí, tady jako je byt na pronájem, nad ním je ještě jeden takový dentický. A tady je jakoby horní část naše, která je teďka v různém stádiu rozpracovanosti. Tyhle dvě místnosti doufám, že do Silvestra budou kompletní. V podstatě je schodiště hotový, tady tohle to ještě potřeba dodělat. A tady to je v takovém jako hodně stádiu hrubé stavby. A tak jako na tom budeme pak pokračovat v průběhu příštího roku. Dispozičně tady bude ložnice, tady je nějaká šatna, koupelna, chodbička, všimněte si, že je to zaokruhované. A tady je pracovna a dětský pokoj. Zde ještě v původním provedení takové jako různé detaily. Prostě tady je jako příčka. Na čem ta příčka stojí? No, stojí na dalším kusu železobetonu, protože pod tím samozřejmě tady tato stěna neexistuje. A tady je díra, tady jsou schody, to znamená, že tady je sloup, který to celý nese. A je to jako příčka z tenkých cihel. Tady ti postavili a teď jsem tak jako šel po tom schodišti a tak jsem vešel na to schodiště. Tak jsem se kouknul nahoru a nade mnou prostě byly 4 metry jako vzduchu a tak jsem tak říkal, no dobrý. Ale my jako neplánujeme jako pěstovat netopíry, na to by to bylo prostě ideální. Prostě je to metr široký, jak je to schodiště, prostě 4 metry vysoký, úplně jako temný, protože tam jako žádný okno není. To je jako skvělá úschovna na netopíry. Bohužel teda netopíry nepěstujeme a už vzhledem k tomu, že to bylo stavěné po roce 2000 nebo během roku 2020, tak možná není tak skvělý plán pěstovat netopíry. Takže jsme právě přemýšleli, co s tím. No a napadlo nás a nakonec jsme to zrealizovali, že se vlastně tady ta zeď vede jenom tak, aby jako nad tím schodištěm bylo prostě dostatek místa. A pak je ukončená, takhle jsou tam vražený trámy a vlastně ten dětský pokoj je vyexpandovaný směrem na to schodiště. Což znamená, že v tom pokoji, tam možná někde budu mít fotku, jsou jakoby dvě jako palandy nebo jako postele, které ale jako nemají ten prostor pod sebou. Prostě jedna je tak jako takhle vysoko a druhá je takhle vysoko. Takže nám vlastně vznikly jako, rozšířili jsme pokoj o vlastně celou tu plochu schodiště a ve výsledku to je docela praktické, ano? Vzhledem k tomu, že jste se tvářili, že máte jako nějakých 11 výškových úrovní, tak v budorysu se to nejspíš nedá úplně vyznat. Zkoušeli jste to nějak 3D modelovat? Dostali jsme nějaký 3D model, ale ono je to jednodušší si představit z těch budorysů. Jo, tady tohleto je úroveň jakoby spodku, když to ještě vezmu když bychom to vzali, tak sklep je celý v jedné úrovni. To je jako naštěstí, nuda. Tak, takže tady je uliční úroveň, ta je tady, jenom takovej kousek a tady ta garáž. Teďka, tady je rampa dolů, tady je úroveň minus 1,20 m. Tady to sjede tak, já nevím, o 40 čísel, no tady minus 0,30 něco, takže o nějakých 30 cm níž. Je vlastně tady ta chodba, průchod k technické, koupelna. Tady jsou další tři, tady to je minus 0,8. To je vlastně tato místnost celá. A to je jakoby z tohohle patra vše. A když se podíváme o patro výš, tak tenhle ten byt je na svou vstupní části, to znamená, že je plus... Teď to tady nikde nevidím, tohle koltování. No prostě zhruba plus 3 metry. To je jakoby, ten je celý v jedné výškové úrovni, tady je plus 2,80 něco. Na téhle části to není tak jednoduché. Co je tady o patro níž? Průjezd, ano. A tady je teda obývák, ale protože průjezd je minus 1,20 m a tohle je jenom minus 80 cm, navíc průjezd může být nízký, tak tady tato
tak vlastně celá tato část je jako v nižší výškové úrovni, to je plus jedna něco. A tady jsou ještě další prostě čtyři schody a vlastně tady tyhle dva pokoje jsou jako v druhé výškové úrovni. A samozřejmě žádná z těchto výškových úrovní není tato výšková úroveň. Takže tady sice je tam vložený překlad, aby se to když tak dalo rozšířit, ale znamenalo by to, že tady se musí jako přidat asi čtyři schodky, aby se to jako srovnalo. No a vlastně ještě nad tím je jedno patro, ale to si můžete představit jako tady tato část. Akorát to tady na tenhle směr, tady to má prostě normální okna ven a tady to má střešní okna. Tak, takže to je nějaký jako layout toho bytu. A zatím říkám, to je ta věc, kterou jsme zatím docela spokojení. Tak, tady máme zpátky prezentaci. No, a teďka jako 11 výškových úrovní, jako 3 oddělený bytové jednotky. A teďka jako do tohohle naprojektovat ty věci. Tak jo, z čeho se takový profesor skládají? Jedna věc je plyn, druhá věc jsou, jo, my to máme vaření, topení, voda plus odpady, pak topení. Vlastně efektivně tady tyhle ty tři věci nám jako dělali ti stejní lidi, ale každá byla jako jiná míra autonomie. Pak elektřina plus všechny ty věci, jakoby, co jsou elektrické, ale jakoby, jo, jako jednak 230, jednak nějaký jako datový linky, jednak případně nějaký nízkonapěťový sítě, tě malého napětí, a tedy nějaký senzorový sítě a tak. A pak je teda jako celé tohle to je potřeba prostě nějakým způsobem naroutovat přes ten dům. A tak jako jo, taková ta skvělá, jako ideální situace je, že prostě přijdou a tahá se to od těch nejtlužších trubek po ty nejtenší, že jo, tak prostě přijdou, udělají odpady, pak jako se udělá voda, pak se udělá plyn, prostě natáhne topení a tak, no samozřejmě, že to jako má vzájemné závislosti, takže je potřeba jako už od začátku přemýšlet nad tím, jako co s tím bude kolidovat a případně prostě průběžně, aha, teďka bude potřeba tady plus dodělat něčeho jako pokročilejšího, tady si musím připravit elektrické trubky, protože pak se na ně umístí něco. Mimochodem, že vy jste to měli trochu jednodušší tím, že vám ty první tři věci dělala ta samá firma. No. U nás elektrikáři, vzduchaři a instalatéři si všichni vyhlídli jeden prostor mezi Tatry, který chtěli použít. Bohužel měl asi 15x15 cm. Však to je jednoduchý, teplá voda je plus a termofáze a studená voda je minus. Jo, ještě tady chybí vzduchotechnika, to jsem tam zapomněl. No, je to tam všechno potřeba naroutovat a v jednu chvíli začnete mít pocit, že jako to tam prostě nejde, že se tam prostě nemůže vejít. No a pak si uvědomíte, že ten svět je třídimenzionální. A že třeba v technické místnosti prostě můžete vést věci mimo běžně a najednou to celé se jako rapidně zjednoduší a začne to jako fungovat. Tak začneme podle jako v tomhletom pořadí od těch jako nejméně z pohledu tohohle jako zajímavých. Plyn. Plyn vede víceméně standardně. Tady tohle je vlastně hned ta vstupní hala, tady teďka bydlí plynoměr. A vede do technické místnosti, kde je vlastně kotel, který vyrábí teplo a teplou vodu. Který vyrábí teplou vodu, která se pak dělí na nějaké další. A pak vede k nám do kuchyně, kde máme plynový sporák. V těch bytech nahoře jsme se rozhodli, že plyn vést nechceme, protože s plynem je trochu obrus. Takže takhle nám to stačí. Je to teda Alpex AL je typ trubky. Jo, v čem jako, co dneska se dá používat za trubky, nejen jako na plyn, ale obecně, tak jako můžete to vést jako tradičně v ocelových trubkách, to nevím, jestli ještě dneska někdo dělá. Pak jako můžete to vést v měděných trubkách, což má nějaké výhody, je to relativně tenké, dá se to všechno tak jako hezky smajt nebo skrýmpovat dohromady, ale v dnešní době ta měď je relativně drahá a navíc to nebo je jako relativně drahá a nedá se ohýbat prostě, nebo možná se dá ohýbat, ale není to taková jako triviální činnost.
Můžete to vést, ten plyn asi ne, ale jinak v takových těch plastových, tlustých plastových trubkách, takový to PPR, prostě to je ta šedá trubka, co se svařuje k sobě. To má opět jako podobné vlastnosti jako ta měď, akorát je to, levnější a ta trubka je tlustá, tlustší. A pak to, co máme my všude, tak jsou vlastně Alpexy, to jsou taková tenkostěná trubka. Je to vlastně nějaký síťovaný polyetylen, ale tady tyhle ty věci jako mají nevýhodu v tom, že nemají rády že jako nemají rády kyslík, respektive že jako je blbý, když se vám kyslík dostává z vnějšku do té topné vody, protože pak máte v té topné vodě kyslík, který může oxidovat všechny ty ocelové věci, co tam jsou, třeba u nás teda jako je tam jako nádrž na tu akumulativní nádrž. A obecně je prostě dobré, když ten kyslík tam nějakého důvodu jako nechodí. Takže je tam prostě v tom polyetylenu prostě zavařená jako hliníková folie. A prakticky, jak to prakticky vypadá? Prakticky je to taková trubka, která se jako dá rozumně ohnout, obzvlášť v těch tenčích průměrech, to tam pak budou jako různé fotky. Taková bílá trubka, která je sama od sebe tenká, samozřejmě pak, když to začnete izolovat, tak už tenká není. Ale pracuje se s ním dobře, krimpují se ty konci, jsou na to nějaký kolínka, které se na to jako krimpujou a my s tím jsme spokojení. A tady jako docela zajímavý trik je, že tady na tom plynu, ta plynová je žlutá, ale na ní ještě je daný takový plechový účko, aby když tam jako začnete si vrtat ten obrázek do té zdi, tak aby vám jako došlo, že to nechcete dělat předtím, než se jako provrtáte tou jako měkkou plastovou trubkou přímo na ten plyn. Je to pak takový docela bomba. Takže jako plyn prostě nám natáhli, akorát bylo potřeba si prostě říct kudy, abych já tam pak budu jako dělat díru na elektřinu, tak abych neměl to spinovým, takovým tím, jak se tomu říká, výplachem. Tak, voda plus odpady. Tak tady už jsem jako, už od začátku vlastně od toho plánování jsem nějakým způsobem chtěl mít připraveno, protože co jsem jako tak nad tím tak přemýšlel při tom projektování, tak vlastně, když chcete mít takový ty jako současný, takový ty ekologický nebo moderní věci, tak dost často se to skládá jako ze dvou komponent. Skládá se to z toho, že musíte mít tam jako na to nějakou přípravu v tom domě, která typicky znamená, že máte buď jako oddělenou vodu na splachování záchodu, nebo oddělené trubky na záchod a na zbytek. Nebo chcete mít třeba natažený jako trubky na Ethernet, abyste tam mohli pak mít nějaký čidla. A tyhle ty věci typicky obsahují, někde přidám dostatek trubek a ty trubky jako nejsou jako příliš drahý. Obzvlášť, když to jako netaháte nějaký extrémní vzdálenosti. Jo, taky typicky prostě záchody máte někde na jednom místě a to znamená, že vlastně jako zdvojit trubku od záchoda neznamená jako natáhnout celou vodu dvakrát, celý odpady dvakrát, ale typicky přidat někde prostě jednu svislou trubku. A pak to obsahuje tu druhou část, což je nějaká ta jako technologie. Prostě magická krabice, která vezme vodu, která není záchodová a vyrobí z ní vodu, která je jako vhodná pro zalévání zahrady a splachování záchodu. A ta magická technologie typicky vypadá jako nějaká krabice, různě velká, která je jako zase relativně drahá je, ale je to prostě krabice, kterou někam umístíte, když si teda řeknete, že to jako vám za to stojí a pak jenom to prostě na to jako připojíte, když máte tu přípravu. Když tu přípravu nemáte, tak jste jako háj. Ale ta krabice se tam dá dát prostě za rok, za dva, za pět. Takže u nás to je udělaný tak, že vlastně máme zvlášť splachování záchodu, to je tady je vidět vlastně propojka, tady jako tohle to je pitná voda a tady je jako voda na splachování záchodu. No a teď je tam kus trub, teď je tam prostě kus jako nerezového hada, který to prostě propojuje. Stejně tak tady to je jako naše dolní chobotnice, kde tady v tomto místě se schází všechny vody, co nejsou záchod. A ty se pak dají, tady se vlastně pak dá umístit recyklační stanice na šedou vodu. Šedá voda je ta, co právě není záchodová. A ta vlastně může vyrábět čistit tu vodu a ve výsledku z toho tady jako vznikne voda, která je vhodná buď na splachování záchodu, nebo tady je jedna trubka a tady ještě čouhá ze zdí taková ta černá hadice, nebo černá taková ta vodařská trubka a to vede do vlastně nádrže na dešťovku, venku je tam nádrž na 6 kubíků dešťovky, takže pokud si člověk řekne, že chce splachovat dešťovkou, tak to znamená, že si jako tady na tu trubku napojí nějakou
nějaký čerpadlo, kterým bude udržovat tlak a připojí ho sem. Pokud si řekne, že chce tu vyčištěnou vodu z těch sprch a z toho umývání, z těch umyvadel prostě vzít a poslat do retenční nádrže, tak si prostě tady udělá to čištění a připojí to sem. A vlastně všechno už je jenom o tom, jak si to tady zapojím a co si tady případně jak druhou technologii nainstaluju. A můžu to udělat prostě za 5 let, protože tam ty trubky mám. Když ty trubky bych tam neměl, tak jsem jako váj. Takže proto jako spoustu věcí jakoby předimenzovaných, co se týče těch věcí, co tam už se jako, co se zasekávají do zdí, protože se k tomu jako pak už to prostě nebudu chtít zasekávat. Ale jakoby v současné době, že jo, to funguje úplně triviálně, se však jen odpad teče do odpadu a plachuje se pitnou. Tady teda jako nevýhoda tohohle je, že když jsme tehdy si nechávali dělat kanalizační přípojku před ten starý dům, co tam stál, co tam byl na té jedné z těch původních fotek, tak ten byl obývaný zhruba do roku 70, což znamenalo, že když se překládala elektřina z vedení jako pod střechou, že těsně jako byste měli ten konec té střechy a tam vlastně začínala ta fasáda, tak tam vedla jako trubka a tím ní vedla prostě 110V elektřina. A když se to překládalo do země a dávalo se 230, tak v té době už jako ten dům nebyl obývaný, takže ta elektřina tam nebyla. Kanalizace, no ta tam nebyla nikdy. Voda tam taky nebyla nikdy, protože se chodilo k obecní studně, už ani nevím, kde byla. Takže ten dům jako byl totálně bez sítí, ale když se dělala rekonstrukce ulice, tak jsme si právě nechali udělat vodu, nechali jsme si udělat plyn, nechali jsme si udělat kanalizaci, akorát jsme tehdy neuvažovali, neměli ještě plán tady toho nového domu, protože to ještě nevypadalo tak akutně. A kanalizace byla příliš vysoko, takže bohužel teda tady tohleto vede do jako malé nádrže, ve které je do té kanalizace, což je takové jako potenciální single point of failure, ale zatím nám to ještě nepřeteklo, i když to nikdy nebylo daleko. Na druhou stranu, když to člověk jako všechno vyrecykluje, tak vlastně tady tohle nebude potřebovat. Uvidíme. Takže to je obecně koncept, takže co tam máme? Máme tam oddělený ty vody. Tady jako vás možná překvapí, proč tady ta trubka vede takhle tak jako divně. Tak tohle to je trubka, která je odvod kondenzátu z kotle. Máme plynový kondenzační kotel, takže ten vyrábí teplo a vodu. Akorát ta voda vzhledem k tomu, co v tom plynu je trochu kyselá a prý to jako právě nesvědčí tady těm bakteriím, který čistí v tom čištění té šedé vody, když tam tak to prostě funguje na tom, že tam je nějaký mechanický filtr, pak jsou tam nějaké bakterie, které jako to sežerou ty organické věci a pak ta voda je jako z toho čistá. A tím právě prej tady ten kyselý roztok, co teče z toho kotle, jako nesvědčí, takže proto je jakoby zapojený až úplně těsně sem, aby když to tady rozpojím, tak abych jako mohl abych si prostě tím jako nehubil ty bakterie. To jsem třeba nevěděl, to nám tam takhle jako sami udělali, tak jsem si říkal, super, tak aspoň něco dělej. Oddělení vody na splachování a zbytku, jak jsem říkal, má to teda prostě, znamená to o trubku víc. Nádrž na dešťovku, to jsem taky říkal. Máme prostě venku, jsou tam svedený, teda bohužel jenom okapy z té strany jako k nám, ale vzhledem k tomu, že je to asi tak 80% té střechy celkové plochy, tak nás to asi až tak netrápí. Když tak můžeme postavit akvadukt přes průjezd, ten průjezd tam je, že jo? Myšlenka tu byla, ale realizace nedopadla zatím. Cirkulace, že jo? Když máte dlouhé trubky a chcete jako si pustit kohoutek a chcete, aby vám ta teplá voda jako tekla hned, a ne abyste museli čekat, až vám to celá ta trubka, co vede tím, chtěli byste mít studeným sklepem, tak než vám jako proteče, ohřeje se a teď tak začne vám téct ta voda, tak to nějakou dobu trvá, takže se dělá to, že vezmete prostě malý čerpadílko a na těsně před tím kohoutkem vaším prostě oddělíte trubku, tenkou trubku, která vede zpátky a tu prostě vedete do toho čerpadla, to čerpadlo prostě honí tu vodu kolem jakoby tou přívodní trubkou a pak zase zpátky a přes tu věc, která vám tu vodu ohřívá, tím pádem v těch trubkách máte pořád jako teplou vodu a když pustíte kohoutek, tak stačí jenom dotéct ty poslední 2 metry. Což je jako super. Má to jako tu nevýhodu, že pokud máte těch bytů víc a chcete jim třeba jako měřit tu spotřebu vody a máte ale centrální místo, kde tu teplou vodu vyrábíte, takže vlastně jakoby na konci každé té větve potřebujete mít vodoměr, protože nemůžete hnát tu cirkulaci přes vodoměr, protože by se to pak blbě počítalo. No,
Což teda vede k tomu, vzhledem k tomu, jak je u nás natáhaná voda, že máme těch vodoměrů asi 14. Protože máte teplou vodu, máte studenou vodu, máte záchod. To znamená, to jsou tři na pozici a teďka to tam jako má různé... Teď je tam jedna stupačka, ale horní koupelna je vlastně napojená na tu stupačku, stejně jako ty byty. To znamená, že se to tam zase musí jako... Že vlastně máme jako velmi detailní přehled o spotřebě vody v každé místnosti, protože z důsledku tohohle máme prostě vodoměr všude. Plus teda vstupní. Když si pořizujete vodoměr, tak ono už není o... Když si nepořizujete 14, tak není o tolik dražší si nechat pořídit vodoměr, který má nějaký strojový vyčítání, což se může hodit. Je to v kategorii... někdy to snad zapojím, ale teďka to není na prioritě. Na prioritě každopádně máme prostě na nich embasovej věc, kterou si člověk připojí do sítě a bude mu to říkat, kolik kde bylo spotřebováno, kdy. Příjemně to jako praktické to mít a doufám, že to pak se rozchodí. Jak vzniká teplá voda? To pak hodně souvisí s topením. Teplá voda vzniká průtokově v akumulační nádrži. Takže já se možná plynule přesunu na topení. A k tomu pak to tam vysvětlí detailně. To, jak jsme to razili, prostě voda byla jako středně dobře navržená, s těma vodařema jsme to nějak doladili a jako fungovalo to. S tím topením to je takový jako náročnější. My jsme jako chtěli stropní topení, že jo, to je jako samo o sobě divný, že jo. Přijdete, řeknete, máme stropní topení a oni řeknou, ale přece teplo stoupá nahoru. No, nějak mi přijde, že jako slunko je na obloze a taky jako funguje a taky nějakým způsobem jako máme jiný pocit, když na nás slunce svítí, když na nás nesvítí. Tak to stropní topení funguje úplně stejně. Je to prostě, máte ideálně celý strop zahřátej na teplotu, jakou si zvolíte, obvykle kolem 30 stupňů, a ten strop prostě sálá na zem, nebo sálá všude kolem sebe to teplo a vyrábí tím pádem teplo v místnosti. Jo, proč takovou věc chtít? Třeba když chcete mít masivní dřevěnou podlahu, což jsme chtěli, tak dřevo není úplně tak skvělý vodič tepla a navíc má v případě, že ho jako různě má tendenci, když se sychá, že ho tak se různě kroutí, takže jako není úplně skvělý nápad jako vzít ať už jakýkoliv zdroj tepla a na to prostě dát jako 28 mm tlustý palubky a říkat si, že přesto budete topit. To za prvé jako no, bude jako dá práci to teplo přesto dostat a za druhý se vám to bude různě kroutit a spraskávat, se sychat a to nechcete. Takže to je jako stropní. Proč teda jako nechcete mít proč ne podlahovka? A proč teda jako stropní, proč ne radiátory? No jednak jako radiátory musíte někam umístit, což je trochu oprus. A druhák, radiátory typicky pracují na vyšších teplotách a všechny ty cool moderní zdroje energie, ať už je to kondenzační kotel nebo tepelný čerpadlo, tak pracují na nízkých spádech, na nízkých teplotách. Prostě je pro ně výrazně efektivnější vyrobit jako větší množství méně teplé vody, než vyrobit jako 100 stupňovou vodu. Jo? Když máte doma kotel na uhlí nebo centrální vytápění od někud, tak dostanete prostě 90 stupňovou vodu a platíte jako za kilojoule stejně, ať už ji schladíte jako, ať už prostě platíte jako za kilojoule toho dodaného tepla. Zatímco když máte tepelný čerpadlo, tak platíte za kilowatt hodinu odebrané energie krát ten topný faktor, který to čerpadlo má, a čím nižší teplota výstupní vody, tím ten topný faktor je lepší. Stejně tak kondenzační kotel, čím nižší teplota výstupní vody, tím více se dá jako využít toho kondenzačního tepla, že jo. Kondenzační kotel využívá toho triku, že vy to jako spálíte ten plyn, ale tím ho vyrobíte jako vodní páru plus oxid uhličitý. No a vy ještě můžete udělat to, že tu vodní páru jako skondenzujete na vodu, tím pádem to kondenzační teplo vlastně se použije k zahřátí té vody. A má to teda nevýhodu, že musíte mít ten kotel udělaný z něčeho, co ta kyselá voda jako nerozežere, ale zase tu výhodu máte, že to kondenzační teplo jako není úplně malé, takže proto pak můžou mít kotle účinnost jako 110%, protože prostě se v těch jako standardních výpočtech počítá jako 100% je to teplo, které vznikne spálením, ale s tím, že tu páru prostě pošlete komínem ven. Takže proto nízkoteplotní, no a tím pádem zůstávají možnosti jako dát to do stěn do stropu. Taková jako úvaha byla, že v těch stěnách občas člověk chce tam mít prostě něco jako pověšeného a nechce jako vždycky řešit, jestli můžu vrtat jako tady, nebo musím vrtat 3 cm vedle. Takže
A vy tam chcete, typicky chcete mít nějakou elektřinu, takže jako padla volba na strop. Máme to tam, funguje to, topí to, jsme s tím spokojení. Přijďte se podívat. Že to je, ano? To máte v těch zabudované? Prosím? Jak to máte v těch strachu zabudované? Jde, za chvíli, jo. Někde to ukázáno. To z toho strachu topí stropem dolů a podlahou nahoru, nebo... No tak jako, jako každý patro, jako by každá místnost má to jako ve stropě a jako smyslem je topit dolů, ale určitě ta věc, co je vlastně ty, co jsou v tom jako přízemí, tak ty určitě topí i trochu do té podlahy nahoru, ale tak to je jako v rámci domu, to nevadí. Nahoře by to tak nemuselo snad být to. Tam nad tím je vlastně vzduchová mezera a pak jsou tam takový ty izolační příjemné věci, takže by to snad nemuselo. Ohřev teplotní, teplé užitkové vody pro průtokový čas akumulační nádrž. Tak, jo. Ještě zpátky k tomu, bodu 1. Takže si necháte navrhnout strovní topení. No, jak to dopadne? Oni vám navrhnou jako... naše, my tady kreslíme stropní topení od firmy Wolf, navrhnou vám tady skvělé Wolfové panely, které mají tu skvělou vlastnost, že kromě toho jsou absurdně drahý. Tak to vypadá tak, že máte jako sádrošový panel, který obsahuje trubičky o průměru 8 až 10 mm. A tím jako, a ty spojíte jako paralelně, a teďka jako doufáte, že ta voda se nějakým způsobem jako automaticky prostě rozdělí do všech jako rovnoměrně. A hlavně doufáte, že když vám se někde v tom oběhu jako objeví kus prostě železná rezavá šupina, takže vám jako neucpe tu trubičku, protože to nikdy neodvzdušníte, když to máte připojený paralelně. Takže to vám jako, tohleto vám prostě jako navrhnou, tak se na to jako podíváte a řeknete, dobrý, děkuji, nechci. Ale když to jako zahodíte, tak se podíváte a zjistíte, že tam jsou nějaká zajímavá čísla, že tam je třeba udaný jako průtok přes ten strop vody, kolik tam má být při nějakých teplotních spádech. Tak to je jako věc, kterou typicky chcete použít, jo? Protože ono je jedno, jakým způsobem tam tu vodu jako honíte, ale pokud máte navržený, že tam při teplotním spádu 35 na 31 máte tolik a tolik litrů vody za hodinu, má to mít nějaký výkon, tak je to jako, tak je to vlastně věc, co se vám jako hodí, protože tady ty čísla pak jako nemusíte, prostě jako platí, ať už tam tu vodu honíte jakýmkoliv způsobem, pokud jako máte rozumně rovnoměrný ten, že když byste tam udělali takhle jenom jednou účko z tlusté trubky, tak to samozřejmě fungovat nebude, ale pokud jako ten spát tam dáte, tak to může být dobrý. To znamená, že z tohohle jsem prostě vzal ty čísla a použil jsem to pak v tom našem systému, o tom pak povykládám u fotek. Co tam je dál? Ohřev teplé užitkové vody průtokově přes akumulační nádrž. To máme, ve sklepě je akumulační nádrž. Já se asi budu průběžně překlikávat tam a zpátky, ať to neto. Tak, těm stropním topením. Řešení, které jsem našel a které mi jako už předtím, o kterém jsem věděl, že existuje a dost dlouho trvalo ho najít, jakože kde se dá sehnat, tak jsou tady tyhle ty profily. Vypadá to jako dva takový ty standardní sádrokartonový profily, akorát jsou mezi nimi je takový jako taková omega udělaná, do které se dá zatlačit právě ta Alpexová trubka. Takže tady vidět, jak by vypadají ty Alpexové trubky. Má to 16 mm nižší průměr, dá se to takhle zamotat. Typicky se to zamotává tak, že to děláte ob jedna, akorát ne všude to vyjde. Takže vezmete takový ty standardní sádrošový nosníky a na to necháte si přišroubovat tady tyhle ty profily. A pak nastává fáze, kdy jako chodíte po žebříku a takhle, tak tam taháte ty trubky. Je to fakt praktický dělat, když je venku teplo. Protože když to děláte, když je venku 5 stupňů, tak ty trubky skoro nejdou ohnout a je to hrozná pain. Když jsme pak dělali nějaký místnosti to za tepla, tak to šlo najednou všechno úplně krásně. A to tam prostě zatlačíte do těch profilů a pak se to zaklopí sádrokartonem. A vlastně všechny ty trubky vedou, tady se sejdou jako někde, tady se sejdou u rozdělovače a tohle je jako prostě standardní podlahovkový rozdělovač, kde to prostě tady přitýká teplá voda, teče do té jakoby do jedné strany té trubky a vytéká z té druhé a pak teče zpátky. Je to rozdělený na okruhy, protože vy chcete, abyste měli teplotní spát, tak chcete mít nějaký jako pevný. Nechcete tam mít prostě 120 metrů trubek na jednom okruhu, protože pak to znamená, že ta voda se ochladí jako hodně. A to znamená, že tam, kde je už konec těch trubek, tak tam už skoro nebude hřát. A máte jako relativně, že abyste to na začátku dostatečně nahřáli, že chcete mít místnosti 20, tak ta voda, co se vrací, jako nebude mít méně než 20, bude mít typicky třeba 22. A když na to máte teplotní spát jako 15 stupňů, tak to znamená, že musíte to na začátku do toho prostě hnát jako hodně teplou vodu.
což není úplně dobrý i z toho pohledu, že zase jako snižujete si efektivitu. Takže je to rozsekaný na okruhy po zhruba 70 metrech, to se tak nějak říká, že se to tak má být. Takže si zahrajete takovou tu hru, mám tady takhle nějak profily a potřebuju, aby tam aby vycházely trubky na délku 70 metrů, včetně, nebo plus minus včetně přívodního vedení, tak to je taková jako, tak to tam jako chvíli hrajete, rozmyslíte si, jak mají být ty profily, přivedete se agrokartonáře, řeknete jim, tady máte výkres, jak mají být ty profily, tady má být uprostřed jako díra, aby tam prošly ty přívodní trubky, necháte je pracovat, profily jsou úplně jinak a příprostřední a prostřední výřez na to, abyste tam přivedli ty trubky, tam není. No, tak, tak je to necháte předělat a pak to nějak dopadne. Máte tam čtyři, jak ta místnost jako má vykouknutý strop, máte tam několik jako různých jako částí, tak to navrhnete tak, aby v každé té části byl sudý počet profilů, aby se vám to vešlo. Myslíte, že tam budou? Nejsou tam nikde, ani v jedné z těch čtyř částí nebyl sudý počet profilů. Takže pak je občas nějaký profil se dá vynechat, že jo? Tady je třeba nějaký vynechanej. takže jako hezký je to navrhnout, ale pak potřeba hlídat, aby ti dělníci to udělali tak, jak si to nakreslíte. Takže tady to se tam nastrká, pak se to zapojí tady do toho rozdělovače a odvzdušní a máte hotovo. Co je jako fakt praktický, je mít ten rozdělovač jako výš než ty trubky, protože pak se to dobře odvzdušňuje. Ale teoreticky, i když to jako máte níž, tak se to jako dá udělat, protože ta trubka má jako jenom dva konce, to znamená, že když tam prostě natlačíte tu vodu dostatečně silně a není je to dostatečně krátký, tak tu bublinu prostě vytlačíte tím tlakem té vody. Není tam nic paralelně, není problém. Navíc se to pak dá jako dolaďovat tady těma ventilama nahoře, ty se dají dělat i v elektrické variantě. Takže takhle je dělaný strop. Pověděl, nebudu otázku, jinak klidně se jako průběžně ptejte. Pak teda, tady je centrální mozek tepla, akumulační nádrž. Protože nevíme, jakým způsobem budeme topit zanedlouho, jako prostě nechtěl jsem být jako závislý na tom, že to celé stojí na nějakým jako jednom konkrétním zdroji tepla, tak jsem právě rozmýšlel, jak to udělat, aby to bylo co nejvíc univerzální. Takže tady je akumulační nádrž, ta má v sobě nerezovej, v té jako ta je plná topné vody. To znamená, že je plná topné vody, že ta voda tam je jako stálá, to znamená, nemusíte řešit to, že vám to rezne, nemusíte mít nějakou smaltovanou zevnitř nebo nerezovou. Protože když tam máte jako tu standardní teplou užitkovou vodu, ohříváte, takže jako pustíte vodu do jako dobečky a tam ji ohřejete a pak se z ní osprchujete, tak ona ta voda, co přijde, má v sobě nějaký kyslík a postupně vám tu bečku jako žere, protože prostě vám to rezne. A zároveň, protože ona sebou nepřinese jenom kyslík, ale přinese sebou i jako spoustu skvělých minerálů, které jsou moc zdravé. A ty jak to zahřejete, tak se vám takhle jako vysráží na té stěně, takže vám tak tam jako roste na té stěně jako ten ty minerály, tak můžete to pak prodat do Karlových Varů. To, co máme my, je, že tam je, že vlastně je ta nádrž, ta je plná topné vody, takže tyhle ty věci tam nejsou problém. A v ní je takový prostě to stejné, co bylo u té záchodové věci, prostě nerezový vlnovec, namotaná smyčka z nerezové trubky. A doufáme, že tím, jak se to jako roztahuje a stahuje, takže se to jako, že ty minerály se z toho lámou a tím vlastně protéká ta teplá voda, která tam taky jako zároveň nestojí. To znamená, že by tam měl být menší problém s legionelou. A zároveň teda jakoby se průtokově se ohřeje, takže je tam jako relativně malý množství té vody, takže to by jako z tohohle hygienického důvodu by to mělo být lepší. Ale ta hlavní důvod je, že pak v ní jsou ještě dvě takové ty obyčejné spirály, takže když prostě si rozhodneme, že teda jako si pořídíme kotel na dřevo, tak protože jsem udělal úvahu, že by se to mohlo hodit, tak tady nad tím kotlem tady je vidět takový růžový kousky. A tady je jako prostup, tady jsou 450 trubky skrz stěnu směrem jako do zahrady. Takže když tam máme jakoby v rámci stávajícího domu, jsou tam nějaká hospodářské budovy, kde se dá umístit kotel, takže stačí vykopat prostě rýhu, hodit tam dvě trubky, připojit ke kotli, tady připojit do toho, připojit do nějakého z těch smíček, co tady prostě někde mají vývody. A můžeme si prostě ohřívat tady tu akumulační nádrž prostě kotlem na dřevo a pak to pak s tím nejen užívat teplou užitkovou vodu, ale zároveň to topení má, je vlastně rozdělovač toho topení hlavní, tady to přichází z kotle, to je tady tato trubka, tady dolů, takhle sem a to je tady. A druhá trubka přichází odsaď, takže my když mě prostě někdo nějakým způsobem dá jako teplou akumulační nádrž, tak ji můžu jako prohnat tady si to doregulovat a pak s tím topit. To znamená, že vlastně celé to topení
Když se rozhodneme, že bude mít tepelné čerpadlo, tak se připojí sem a ta teplá voda se pak dá použít prostě na to, že se s ní topí. Je tohle to univerzální, tady je vidět, že to má i elektrickou patronu. Je teďka podtaktovaná na jednu kurtu. Tady je teda vidět ten hotel. Ten má teda ty dva okruhy, jeden vede přímo do toho topení, protože když máte nízkoteplotní, tak chcete to krmit přímo, nechcete jako to ohřát na 45, abyste tam jako tím nahřívali teplou vodu a pak to zase schladit, protože pak jako ten celá efektivita trochu upadá. A tady je teda, tady jsou dvě cirkulečky, jedna vlastně je ten náš současný byt a tohle je pro ty dva byty na pronájem. Vlastně k tomu prostě tam je čerpadlo, je tam směšovací ventil, aby se to dalo nějakým způsobem pak doregulovat ta voda. Takže to je topení a samozřejmě jako když děláte topení takovéhle jako takovéhodle ražení, tak se hodí mít k tomu nějaké schéma, protože třeba chcete jako když to celý překreslíte, tak chcete prostě pak těm vodařům jako dát něco podle čeho to oni jako natrubkují. Takže kdo byl včera na přednášce Skvěle elektrotechu, tak tady poznává důvěrně známý program. Takže tady tohle je vlastně schéma celého vytápění, je to jako zkreslil jsem to celé na základě toho, co tam oni navrhli a co jsem pak jako prokonzultoval s dalšími. Takže tady je ta akumulační nádrž. Ta má v sobě tu spirálu na tu teplou vodu, ona fakticky vypadá jinak, tohle je jenom jako schematický. Tady se to jako nahřívá. Tady se nahřívá ta akumulační nádrž a je vidět, že z ní vede tady ten propoj vlastně do toho rozdělovače, tady to je ten rozdělovač a druhá cesta je z kotle přímo do toho rozdělovače. Tady je pak jakoby už nakreslený tepelný čerpadlo, jak by vypadalo, včetně toho, že by tam měl mít, že to může mít zásobník chladu, protože když máte stropní topení, tak se tím dá poměrně efektivně chladit. Když tím chcete chladit jako na mrazák, tak to nejde, protože by vám z toho začala kondenzovat voda na těch trubkách a co je pod těma trubkama, pod těma trubkama je sádrož, ten to úplně nemá rád. Takže musíte jako poměrně důkladně si hlídat, že chladíte na takovou teplotu, která je nad drosným bodem. Respektive, že ta studená voda, která teče do těch trubek, má více než má drosný bod. Nicméně pro jako není to určeno proto, chci teďka jako zmrazit všechno, co je v domě, je to určeno proto, že když jsou jako venku třicítky a já chci udržet jako příjemných 25, tak se to tímhle tím jako by mělo dát udělat. Tepelné čerpadlo umí vyrábět jako zimu i teplo. Ale, takže tady je to jako jedno, ale když máte vyrobenou zimu, tak vy chcete tu zimu odebírat ze spodu toho zásobníku a pak ji hnát do těch trubek. Tam už je to jedno, zase v těch trubkách, ty trubky jsou jakoby, tam je daný směr probíhání a oni jako nejsou, že jo, nemají jako nahoře a dole, protože to je prostě trubka. Takže tam to jako chcete honit pořád stejným způsobem, ale když máte nádrž plnou teplé vody, tak tu teplou vodu odebíráte zhora, protože tam je ta teplá voda a dole je ta studená. To se jako fakt. Jako ona se to zase tak samo se to nepromísuje, když to jako děláte jako překvapivě a se to fakt jako moc nemísí. No a když máte jako jednu nádrž, kterou chcete jako zároveň používat jako topnou a zároveň jako chladící, tak tady musíte mít jako přepínátko polarity, abyste jako když chladíte, brali odsávali ze spoda, pak to šlo jako přes ten topný okruh a vracela se vám teplá nahoru a naopak zase když v zimě topíte tím, tak musíte vzít teplou zhora, prohnatý tady už zase tím stejným jako s tím stejnosměrným okruhem. A tady zase jako vrátit zpátky, takže to je takový jako Gressův můstek v provedení hydraulickém. No to tam ještě není, jako na, to až se bude dělat, že tohle jako tam jako přibude, ale řešil jsem to jako i jako se znalými lidmi a potvrdili mě, že to tam fakt je potřeba. No a tady je pak jako schéma toho topení, to je jako víceméně už jednoduchý, prostě tady je jako ten rozdělováč, čerpadlo a tady to jde do těch dvou kruhů, tady jsou ty rozdělovače per ty. A zase se studená voda vrací a vrací se to zpátky. Takže takhle tak vlastně vypadá naše topení. A zvládli to poměrně úspěšně udělat a teďka to funguje a to ví. Takže to je topení a teďka se zase se vrátíme k promítání. Jinak samozřejmě se průběžně ptejte.
Tak, no a zase jakoby trubky jsou zase stejný, teda je to pixel a pex, to se omlouvám, stropní profily jsem říkal a izolace. Obecně člověk si řekne, taková trubka, tak potřebuju, dobře, tak mám tu páteřní síť, potřebuju 2/30 trubku. Tak 2/30 trubka, to je stropová trubka, tak jako pohoda, tak se přece protáhne všude. A pak otevřete takový jako krásný kalkulátor a řeknete, já tady mám 20 metrů nebo 10 metrů vedení a teďka bych jako chtěl, aby mě na tom vedení prostě ta, aby, jako, jak tl, když mám takhle tlustou izolaci, kolik, jako, kolik mě to vyzáří jako do okolí, které má těch 20 stupňů a kolik vlastně toho, jako, kolik toho tepla jako ztratím po cestě tím vedením a kolik mě jako zůstane pro ty samotné jako tam, kde to topit má. No a najednou zjistíte, že vám třeba to blbý vedení jenom jako té teplé vody tím sklepem napříč prostě najednou září 200 W a 200 W jako není málo. Jo, to je půlka takové té běžné halogenky, jestli si ještě pamatujete, jak byly takový ty halogenky, co tak krásně hřály, tak 200 W jako půlka, což jako není vůbec málo. Proto je tam taky těch 16 stupňů v tom sklepě. No a tak se jako začnete říkat, no tak dobrý, tak tam dám izolaci. Tak řeknete, dobrý, tak jako kolik bych tam potřeboval izolace, abych splnil nějakou normu? 40 mm. Dobře, vyrábí se 40, nevyrábí se 40 mm izolace. Tak teda jako přijdete za vodaři, že byste chtěli 25, oni řeknou jako cože tak moc a pak řeknou, no víc než 20 neseženeme, tak teda řeknete, že OK, že 20. Takže, což ale znamená, že máte jako 32 mm trubku plus 20 mm na každé straně, to znamená najednou už to má skoro 8 cm v průměru, takže vrtáte na to 80 díru a teďka to tam jako najednou všechny ty věci nemají jako 3 cm, ale 8, takže to jako začínají i takový blbosti jako vodovodní, protože vodovodní taky jako chcete mít izolovaný, ideálně i tu studenou, aby vám na ní jako příliš nekondenzovala voda a pak se tam někde něco nekapalo. Chcete mít izolovanou, no a tak najednou prostě jako neřešíte problém, tahám prostě jako tenký trubky, ale tahám prostě skoro odpadní trubku. A samozřejmě to tam začne jako nabývat na místech. A já už jsem vidím, co mám pak to. No, postupně tak jako v klíčovém místě, které se nachází tady dole, tak vlastně tady za touhle stěnou je obývá, tohle jako technická, tak tady dole postupně tam přibývalo tolik věcí a tak se rozšířovala ta díra, že museli kvůli tady všem těm vedením tam přidat překlad. Že tam je prostě dvoumetrový překlad, pod kterým je prostě metr a půl široká díra, kde vede jako topení, vzduchotechnika po obou stranách a ještě tam je někde mezi tím zásuvka. Jako. Takže takhle to tak prostě postupně navopná a vlastně už i při tom projektování si tady všimněte, že tady prostě najednou vede prostě 7 trubek vedle sebe. A v tom projektu to prostě tak jako těch 7 čárek tam nakreslíte jako snadno vedle sebe, ale fakticky, ještě když tam jsou různý kolena, není to už taková sranda, je tam to potřeba myslet. No? Nešlo by udělat, že bychom ty trubky dali vedle sebe, ty 3 metrový trubky vedle sebe, a pak od toho jednu velkou izolaci. No tak jo, pokud jako máš věci, které jako mají stejný potenciál, tak jo, ale to typicky není, že jo? Typicky tam máš jako, dobře, ty dvě studené vody vyšly, ale oni zase jo, jak chceš jako to vyizolovat mezi nima, to jsou prostě dvě kruhové věci, ty se jako blbě vyizolovává mezi. U těch studených to chceš mít těsně na nich, protože aby ti prostě tam nevznikalo místo, kde to kondenzuje. A ono u těch teplých je to jako to, by to teoreticky šlo, ale ty izolace se dělají prostě na ty jedny kruhové trubky, takže to jako není tak triviální. Ale uvažuju nad tím, že ty speciálně v tom sklepě to prostě zabalím ještě do celý jako do nějakého boxu, který vyspu něčím, aby to jako víc izolovalo. A pak samozřejmě, že jo, pak vám vzniknou tady ty přívodní vedení těch Alpexových trubek, který jsem jako taky chtěl, aby to topilo tam, kde má, a ne tam, kde nemá. Takže to sám jsem zvolil technologii, protože se ty 20 nedají jako v mé oblíbené instalatérské prodejní běžně koupit, tak jsem koupil prostě 2 10, jednu na průměr těch 16 a jednu na průměr těch 35, což jsou vlastně ty 2 16 plus 10 na každé straně. Takže to tady je vidět, že to je vlastně jakoby dvouvrství. Má to výhodu, že pak ta spára té trubky jako není na jednom místě a další výhodu to má, že tam, kde to nevyjde, tak může být aspoň ta tenká. Takže z toho pak vznikne prostě takovýhle velký kus a jinak ty trubky jsou prostě izolovaný těma běžnýma 20, co dělali vodaři. Jo. To rozdělení bylo to, že tady ty tenký Alpexy, všechny ty okruhy jsem vlastně tahal já a ty tlustý vlastně ty zbylý vedení dělali oni, takže to
dělali vodaři. Takže to jako výsledku vyšlo a fungovalo to jako pěkně. Já jsem jim to takhle připravil a oni to pak tam zapojili a ovzdušnili a všechny ty věci udělali. A super. Takže to je voda plus topení. Tak. Elektřina. Citát kamaráda, po té, co u nás byl víkend pomáhat elektřinou. Já stále nevím, jak se dělá elektřina v domě, ale už vím, jak se dělají rozvody v malé výrobě. No, já jsem tak jako nějak nad tím jako dost přemýšlel, protože mně přišlo, že jsou že elektřina a věci s ní spojené, to znamená i ty datové věci, jsou věci, které se občas jako hodí vyměnit. Ať už proto, že si pořídíte něco výkonnějšího, takže prostě potřebujete tlustší dráty, nebo což teda jako věřím, že v dnešní době, že tam dítě jako už nebude mít jako nástupce, ale když prostě vám to někdo natáhl v hliníku, protože se to tehdy v hliníku táhlo, tak je jako praktické to umět vyměnit za něco, co má menší tendenci selhávat. Tak jako mě bylo od začátku jasný, že to chci jako vést, mít vedený prostě v trubkách, mít to prostě vedený tak, aby to bylo vyměnitelný. Navíc jsem tak jako nějak, jak jsem už několikátým rokem dělal ty informační systémy do vlaku, a tak jsem tak jako vždycky v těch vlacích jako ke stávajícím vedením prostě přitahával další a koukal se, jak to mají udělaný, tak jsem jako se tím poměrně byl jako ovlivněn, že vlastně jako praktický to mít udělaný tak, aby se tam prostě dalo mít tam prostě rezervu na to, že tam chcete prostě časem přidat jako jednou tolik drátu klidně. No, takže jsem jako vzal ty půdorysy a vlastně jsem zjistil, že tam jsou takový jako přirozený trasy, které jsou vedený převážně neobytnými místnostmi a tím pádem tam jako to může být pěkně přiznaný a že taková skvělá věc, ve které se dá vést jako elektřina, jsou plechový žlaby. To jste možná někde viděli, když mají ty dneska takový ty moderní, jak v těch obchodních centrech, že jako nemají ty stropy zakrytý, ale mají tam ty vedení přiznaný, tak to tam jako je vidět, on pak to je na fotkách. Takže jsem jako namyslel páteřní trasy, no a teďka máme jako tři druhy vedení, že jo, máme jako přídavý proud, 230-400, prostě jedno tří fáz. Pak to, co jsem jako s tím jako kalkuluji, že tam bude a že se bude používat, je jako stejnosměrný. Určitě na osvětlení, vlastně osvětlení celý bude LED páskama. A tak tam jsem jako chtěl to mít jako rozumně řízený a takže jsem prostě se rozhodl, že tam, že to bude prostě mít od začátku připojený jako na stejnosměrný rozvod. Ano? Jaké napětí volíš pro LED pásky? To je dobrá otázka, alespoň 24, možná 48. Ještě minimálně první verze bude na 24, protože to je nejjednodušší a dají se sehnat přímo 24V LED pásky. Ale driver, co mám navržený a co tam používám, tak ten umí i 48. A pak teda jakoby druhá věc je, že prakticky, že už máme dneska jako skvělý standard UFC, že jo, který už zvládne napájet cokoliv od mobilu po notebook, takže jako už to dává smysl mít ve zdi tu zásuvku, tak na to je to taky jako plánovaný. Plus datový vedení. To znamená Ethernet, optika, whatever, nějaký měřící sítě, prostě všechno tohleto. Takže jako z toho vznikly prostě jako tři sekce, takže vedou prostě tři žlaby, ve kterých každém vede něco, tak jsem to nějak jako napočítal, kolik toho zhruba bude potřeba, podle toho zvolil správné žlaby a tam nějak vzniká. Takže to jsou žlaby a v rámci místnosti pak je to vedený trubkama, takže jak to tak vypadá. Tady je vidět standardní vedení, tady tohle je konec sklepa, tohle to je roh vlastně, který nad tímhle je kuchyně. Takže jsem zvolil, že prostě tím rohem té kuchyně prostě povede stupačka a tady je vlastně vidět, že tady je ethernetový žláb a střídavý žláb a stejnosměrný žláb. Tady pak pokračují nějaký další. Tady je vidět to uvažování ve 3D, že mám tady jako natažené topení, pod ním vede jenom drátěnej technické, vedou prostě dva žlaby a pod nima vedou napříč druhé. Tady se to jako celé nějak jako vykrývá, tady odsaď vede takhle jako ještě jeden žlab dovnitř. A na ty žlaby teda navazují elektrikářské trubky. Páteřní rozvody 230 mm, což známe z těch trubek topenářských, i páteřní mají 230. A pak to vypadá tak, že v místnosti vždycky je centrální krabice, do které vedou ty 230 trubky nebo žlab. A v té krabici je svorkovnice a odteď se to prostě rozbíhá k těm jednotlivým zásuvkám. Všimněte si, že tam vždycky vedou dvě nebo tři trubky. Tam, kde to vyšlo, tak jsou tři, to znamená vždycky DC, AC pohromadě, kus mezery a data. Protože by měly být data vést aspoň 10 cm od
od jako siloviny, ne všude se to jde, ale tady prostě, kde to jde, tady vidět zase prostě datové trubky, které vedou vlastně daleko a tady vedou blízko, vedou ty silový. A celý je to dělaný, teda ne typickým drátama, ale jsou to jako lanka, to znamená, že to je spletaný vodič, dá se to snadno ohejbat, snadno protahovat, akorát na konci je potřeba dát dutinku, ale to je v pohodě. Tady je krabice zvenku, vlastně exteriér, má připravený tam jako je nějaký plán terasy a jsou tam nějaké další jako takovéhle plány, jsou tam pohonný žaluzí. A protože nechcete si vrtat skrz zeď a skrz izolaci vlastně díru zevnitř ven, v každém místě, kde máte žaluzí, tak vlastně veškerý rozvody, co vedou po fasádě, co jsou jako zvenku, tak vedou po fasádě a tady vedou tři tlustý trubky dolů a pak vedou do sklepa, takže by tam není nikde jako propojení teplné moc, že by tam jako protahovalo skrz. Říkali mi, udělejte si tam tu elektřinu přes víkend a my to tam pak zaizolujeme. Tak jsem tam přes víkend natáhl ty trubky a oni v pondělí přišli a vypadali, že nečekali, že tam natáhnu tolik těch trubek. Asi neviděli, jak jsem to tahal jinde. Ale nakonec to celé zaizolovali a dokonce to pak i opravili tam, kde to prostě zaprasili. Tak. Stejně tak součástí jakoby tady toho páteřního vedení už ve stádiu stavby bylo to, že je potřeba se dostat do technické místnosti ze sklepa, takže tam to sice jakoby je, takže to sousedí rohem, že jako je technická, že je sklep, sklep končí takhle a tady takhle je technická místnost, takže tady skrz jakoby zem je, prostě jsem si nechal protáhnout 4x150 odpadní trubku, která je řádně zahydroizolovaná, takže mám prostě 4 průchody, takže mám tam Ethernet, AC, DC a jednu rezervu, kterou můžu použít na co budu potřebovat. Tak, rozvaděč, no, takový známý citát, teda možná ještě někteří pamatují. Vyšlo se. Potřebuji rozvaděč a teďka jako, super, tak si koupím rozvaděč, no ale tam už je hotel a tam, takže to nemůže být moc široký a teďka tak si, tak jako, dobrý, tak to udělám jinak, tak si sežnu nějaký vysoký, aha, oni ty rozvaděče vlastně jako, je docela těžký se na nějakých rozumných rozměrech. No a teďka bych tam chtěl nějaký podkladní plech, aha, oni za ten podkladní plech jako chtějí spoustu peněz a nedodává se s tím rozvaděčem třeba. A vlastně já bych chtěl jako velmi, já tam prostě potřebuji narvat hrozně moc jističů a hrozně moc jako měření a všech tady těch věcí. No tak, tak si to jako přece nakreslím, tak jsem vzal CAD, nakreslil jsem si to a tak si to nechám udělat, takže jsem si udělal, ukázat. Takže jsem prostě vzal FreeCAD a nakreslil jsem si, jak vypadá rozvaděč, což bylo docela jako vtipný, protože jsem měl no to je jedno, tak jsem ho tam, tak, takže nakreslil jsem si rozvaděč, no, tak tohle je rozvaděč. Mě to vždycky má to nějakou jako strukturu poměrně danou, tady je nějaký jako vstupní část, tady to vlastně tří fáze přichází, tady to odchází do těch bytů, jsou tady nějaký centrální odpad. A pak je tady vždycky per fáze, je tam prostě rozseknutý, vždycky je tam proudový chránič, těch chcete víc, protože nechcete si vyhodit celý barák, když někde prostě opravujete lampičku nebo opravujete něco a zásuvku a spojíte si nulák se zemí. Chtěl jsem tam mít relativně dost elektroměrů na měření různých věcí, takže to se pak jako celý zesložití a pak z toho jako vznikne prostě z toho spousta jako spousta modulů, takže je potřeba to nějak rozhodit na fáze, nějak to jako rozkreslit a takže jsem začal jako nakreslil jsem si to schéma, pak jsem si vzal vadačkovej CAD, ten tady ukazovat nebudu a pak jsem si to prostě vymodeloval takový krásný plech nerezový, 2 mm a dal jsem to do výroby a vlastně jsem si rovnou udělal už díry na nitovací matice, aby to tam člověk pak jako zanítoval a připevnil si do toho ty žlaby všechny a tahle ta sekce teda jako fungovala a aha,
Výborně. Tak jo. Dobré vědět. Tak, no a pak ten pleť mě vyškově vyrobili, tak jsem vzal dceru a vzal jsem kočárek, co tady dál jde za přenášení velkých a těžkých věcí a vyrazili jsme pro plech. Ten plech váží asi 20 kilo. To jsem teda jako nespočítal, když jsem to objednával, ale tak jako jsem si říkal, že co to nebudu dělat z hliníku, hliník je měkký, tohle bude jako těžký, bude to osazený, tak jsem si to nechal udělat z nerezu, no a pak to bylo nějaké těžké. Nicméně, dovezli jsme to a nastal jako okamžik pravdy, jestli se to vejde do toho rozvaděče. Tady je ten rozvaděč a už je v tom ten plech, to znamená, že se vešel. A vešel se úplně přesně na ten milimetr, jak jsem to navrhl, tak to tam vešlo. A přesně ty díry, které tam jako ten rozvaděč má na to, aby se to tam jako uchytilo, tak ty seděly. Takže to jsem si jako velmi odvykl. A začal jsem jako nitovat, tak jsem si jako zanitoval tam všechny ty matice, pak jsem tam začal dávat tady ty lamovací šlavy, mezi tím už jsou dinlišty, a ty říkal, no tak dobrý, tak ty to nadinlištování, no tak za víkend hotovo. Tak jsem na tom strávil celý víkend, tohle to je nějaký mezistupeň po konci prvního dne. No a nakonec jsem to teda jako nějak stihl, ale teda samozřejmě jako všechno tak to žralo prostě času mnohem víc, než by člověk jako čekal, že to bude žrát. Nicméně teda všechno to jako je a je to nějakým způsobem udělaný a to, co je jako důležitý, je si to nějak rozumně popsat. Takže už v tom elektrotechu je vidět, že fíčka se jmenují fí číslo a za nima jsou nějaký jističe, tak ty se jmenují číslo fíčka F číslo jističe. Takže jakoby pak je jasný, co patří ke kterému fíčku, to máme zapnout, kromě toho jako, to je jako pozičně to takhle daný. A pak je potřeba nějak pojmenovat ty dráty, aby to rozumně vyšlo, aby se to nějak nadrátovalo. Takže takhle tak to už je jakoby aktuální stav, protože nebyli schopni dodat třífázový fíčka, takže tady to ještě jako není dodělaná ta třífázová část. A ta jednofázová část je vlastně kompletní, tady jsou vidět zálohovaná větev a tři zálohované větve, fíčko, elektroměry, jističe. Je to navržený tak, aby se to tam těsně vešlo a ono se to tam vejde fakt jako úplně extrémně natěsno. Takže některé věci byly potřeba trochu postprocesit a příště bych to udělal jako trošku jako víc vzduchem, ale tak jako tam nic místa nebylo, větší to tady již neprodávají. A bylo mi jasný, že do tohohle nikdy nic nezapojím, že to prostě musím zapojit naraz a pak si udělat rozhraní, který jako je rozumný pro ty kabely ze spoda, takže vlastně tady vlastně z celého tohohle je to svedený tady do té horní svorkovnice pro věci, které přijdou z hora do toho rozvaděče, do té dolní svorkovnice, věci, které přijdou z dola. Tady je nějaký interně popsaný vedení v rámci toho rozvaděče a tady dole jsou vlastně vstupy z domu. Zatím toho tam není moc zapojeného, protože to zatím není moc zapojeného v domě. Ale je to prostě takhle tak udělaný, to znamená, že já když si tady jako přemyslím, že bych potřeboval tady si přetáhnout tenhle drát, tak si ho prostě tady odpojím, můžu si ho přetáhnout jakkoliv chci, pak ho zase zapojím sem, nemusím to tady jako odteď nějak vytahovat. Takže takhle tak to teďka, takhle vlastně vypadá detail rozvaděče a ten teda funguje a běží. Tak. Vzduchotechnika, tam jako vzduchaři byli tradičně, když jste navrhovali tu vzduchotechniku, tak jako to navrhli tradičně. Dneska se dají nějaké jako moderní plastové trubky. U nás je to udělané tradičně spiropotrubím, to znamená, když přijdete kamkoliv do nějakého obchoďáku, prostě takový ty pozinkovaný trubky velký, tak my máme jako menších průměrů, ale klasický potrubí. A vzduchaři jako dělali, pak to dělali méně, pak chodili ještě méně, a pak se už dlouho neukazovali, tak se mi několikrát urgoval. Pak jsem řekl teda a dost, tak buď to jako doděláte nebo ne, tak pak už nepřišli vůbec. Takže naštěstí, co je jako na tom celém paradoxní, je, že k hotovosti té vzduchotechniky chyběly dva osobodny. A co mě tam zůstalo mě jako napojení nějakých drobností kolem větráku u rekuperace, byť to je trochu přepojení, a zbývaly mě tam nějaké věci v podlaze, které jako naštěstí tam dokonce i nechali všechny ten materiál, který byl. A pak tam bylo jako jedno speciální místo, kterému tam bude věnovaný další slide, které prostě neudělali a prostě to tam jako zůstalo a pak to zasádrošovali a tím pádem to jako byl problém. Co je na tom zajímavého, je firma Recupex, protože si vezmete rekuperaci, chcete si koupit rekuperaci,
tak si můžete koupit jako rekuperaci od 20 výrobců a vždycky vám k tomu jako dají jako hezký ovládací panílek, občas nějaký dálkový ovládání, občas si za nějaké těžké peníze můžete koupit nějakou věc, co to připojí do internetu k jejich jako cloudu, k jejich serverům, ale že by vám někdo dal jako specifikace toho protokolu, ne, nikdo. Že by vám někdo dal k tomu jako rozumné API. A Brea tohle v zásadě dělá. Tak. A Brea dělá to, že má krabičku na zdi, která už přímo generuje 0 až 10 voltů řízení ventilátorů. Jo. A tahle věc se dá celá snadno nahradit. No tak ano, no a Recupex právě je firma, která neříká, dává vám rekuperaci, ta vám prodá plastový box, ve kterém máte ten křížový výměník, že jo, co je rekuperace, máte vstup vzduchu zvenku, ten projde přes výměník, tam se od odcházejícího vzduchu ohřeje, pak vede jakoby přívodem prostě do toho baráku a z toho baráku se jako druhýma trubkama sbírá a projde přes ten výměník a tam právě je křížový výměník, typicky hliníkový nebo plastový, kde vlastně ten odcházející vzduch předává to teplo tomu přicházejícímu. Takže vlastně můžu větrat, ale zároveň jako neplýtvám energii. No a Recupex dělá to, že vám prodá prostě plastikovou bednu, ve které je ten výměník a která má ty standardní tuchařský hrdla a pak si jako můžete koupit libovolný větráky, třeba 0 až 10 V s řízením, co máme my, a pak si to celé poskládat, což je jako super. Nemusíte jako vzít, a kromě toho to stojí půlku, co běžné rekuperační jednotky, to znamená, že jako nemusí vzít, vyhodit půlku peněz a jejich řízení a pak jako, nebo řešit, jak nabastit na jejich, ale prostě si to jejich řízení vůbec nemusím koupit a udělám si rovnou svoje. Takže tam ta jednotka, jsou tam ventilátory, jsou tam nějaké vstupní filtry, docela to jako filtruje, respektive když jsem někam měnil filtry, tak to jako stálo za to. Jak to vypadá? Jo, tady je vidět takové to klasické spiropotrubí, všechno máme zaizolované, což je jako taky nějaký nadstandard, ale přišlo mě to jako praktický, že to udělali. Tady je naše horní chobotnice, když si všimněte různých jako rozvodů, tady je vidět vlastně ta rekuperační krabice, v tom uvnitř je ten výměník takhle tam poskládaný. Tady je jeden ventilátor, druhý ventilátor je tady někde vzadu a filtry jsou jeden ten a jeden je tady a druhý je někde tady schovaný. Tady ten ventilátor byl původně nějak tak, že kolidoval s kotlem, takže byla jako hra připevní ventilátor do zdi v obecné poloze, protože ten ventilátor není jako, nemá žádná z těch os není jako rozumná, prostě všechno je to jako trochu obecné. A na druhý pokus se podařilo to tam jako přivrtat do zdi díru v obecné poloze, tak aby tam fungoval, aby tam držel ten větrák. Tady je vidět vlastně ten větrák, má to, připojíte to na 230 a pak tomu dáte signál 0 až 10 V, kterým to jako roztáčíte. Nejsou to ideální větráky tady na ty rekuperace, protože to dělá docela kravál, ale tak to už jako víme teďka. Existují nějaké lepší, ale ty se zase blbý zhání s tím trávným řízením a na to časem dojde možná. Teď je to dobrý, dostatečný. Je to jako nadimenzovaný, ale když jsme potřebovali sušit omítky, tak to bylo jako praktický, že to člověk pustil naplno a docela to fouká. Tady je vidět vlastně zakončení koupelně, když se dělalo, koupíte si takovou tu věc, pak to vypadá jako ten aerostat, co si můžete prohlídnout tady na záchodě, prostě ta trubka se připevní tady k tomuhle, tady se to jako přišroubuje do sádroše, pak se do toho cvakne ta hezká koncovka a je to hotový. Takhle vypadají, to je prostě z duchotechniky a teďka speciální slide. Jaký byl počáteční stav? Tady je ta původní trubka je tady na konci zakončená, zaizolovaná, zavřená a tady je sádro karton, zavřený už dávno. No a vy tady chcete mít jako odsávání nad kuchyňskou linkou. No takže jako první věc byla jako říznout ten sádrož, který už je jako přidělaný, zatmelený, takže to musíte jako najít, kde jsou tam ty vruty, říznout to flexou tady, abyste to dokázali sundat ten díl, pak ho tak sundáte, zjistíte, že je tam ta trubka je narvaná takhle do toho rohu, že máte takhle roh v místnosti a tady takhle těsně v něm, máte tady tak 2 cm, tady tak centimetr a tam je ta trubka. Tu trubku potřebujete uříznout, ona je plechovaná. No tak jako tu dolní část vezmete flexou a pak tam nějak jako pižláte tady pilovým plátkem a po hodině práce se vám opravdu podaří tu trubku uříznout, už jsem tomu skoro nechtěl věřit. No a teďka potřebujete tam ten box, tak se podíváte, co se prodává za box, zjistíte, že se vám žádný nevejde, tak nějak jako zoufale zháníte a pak nějak jsem narazil na nějaký jiný vzduchaře někde kousek od nás, kteří mi řekli, no my to děláme z XPSka, prostě vezmeme takový ten růžovej polystyren a prostě to z něj nařežeme, slepíme a funguje. Tak jsem se řídil jejich pokyny, narezal, slepil, umístil, tady jsou udělaný jakoby takový ty okenní těsnící profily, když se tam dotlačí ten sádrož, tak aby to prostě jako sálo z toho místa, kde má,
A tohle to už je jakoby hotová věc před tmelení, to znamená, že se sádrocha má deska vrácená, teďka je tam hezká mřížka, funguje to. Takže když budete chtít si dělat duchařský jako komponenty, tak tohle je jako fakt hodně dobrý, hodně jednoduchý, hodně praktický věc. Tak, povrchy, omítky. By byla nuda, kdyby tam byly obyčejné omítky, takže máme hliněné omítky. Proč takovou věc dělat? Protože hliněné omítky by měly umět normalizovat vlhkost. To znamená, že když je tam moc vlhko, tak to do sebe trochu nasajou, když je tam jako moc sucho, tak zase to, co do sebe nasáli, pustí. Další podstatná věc, máte starý dům z kotovic, ten starý dům, co tam byl, to znamená z nepálených cihel. A máte spoustu nepálených cihel, no tak je ideální na ty hliněné omítky je prostě vzít, vezmete je, dáte je do vany, rozmočíte je, koupíte si ty balíky slámy, o kterých tady byla ta řeč, a smixujete to a vyrobíte z toho omítku. To se tam pak, to pak je jako super party s kamarády, prostě vezmete vždycky hroudu hlíny, tak z nich fláknete o zeď, takhle tak jako naházíte celý barák, pak se to musí teda nějak jako srovnat trochu. A pak se na tom tahují finálky, ty jsme si nedělali, ty jsme si prostě koupili, protože tak světlou omítku, tak homogenní prostě neuděláte snadno. Tak, jak to vypadá? Tady je první to, tady je ta sekce, je potřeba slámu nakrátit na krátké kousky, takže vezmete tři panely spařeniště, do něho hodíte balík slámy, funguje to naprosto skvěle, vyrobí vám to přesně tu správnou dálku, naplníte si tím nějaké popelnice a pak můžete vyrábět směs. Směs se teda skládá z těch rozmočených kotovic, ze slámy a z písku. Když tam dáte málo písku, stane se vám tohle, že vám to popraská, tak se to dá nějak jako dotáhnout nebo pak držit tou finálkou. Takhle to vypadá první várka, když jsme ještě mysleli, že tohle má fungovat jako omítníky, že jako by pak víte, jak to máte dělat tlustý. Ve výsledku to znamená, že pak tady vám vzniknou takový jako nepříjemný dlouhý pukliny. Takže pak teďka už to děláme čistě od oka a ten výsledek není srovnatelně horší, jako uvítelně horší. Takhle pak tady se natáhnou finální omítky, tak to prostě vypadá, takhle dají se ty omítky nějak pigmentovat. Tady je vidět vlastně to strofní topení, jak dělali v tom dolním místě. Je to jako zábava, ale když je ten být velký, tak už je to trochu obrovský, když ten dům jako má být skoro celý hotový. Tak. Je to zajímavý, jako spoustu lidí se tváří, že jako záliš, že když to bude jako moc řídký, takže to bude jako praská, když to bude moc hustý, tak to bude jako lepší. Je to úplně jedno, je tam potřeba mít dost písku. Jako naše zkušenosti říkají, když je tam dost písku, tak je úplně jedno, jestli je to úplně nějaká jako vodnatá břečka, nebo jestli je to jako skoro prostě jako ta tuhá cihla, ale prostě, a nebo praská to. Ale když je tam písku málo, tak protože ten jíl jako hodně mění objem, tak vám to takhle popraská. Takže jakoby to je věc, kterou jsme třeba taky zjistili až v průběhu. A bylo dobrý, že jsme ty horní omítky dělali až s nějakým odstupem, protože pak jsem si tohle uvědomil a příště prostě jsme si to namíchali tak, jak jsme potřebovali, hřiční a fungovalo to hezky. Tak, podlahy a schody, není čas, tak jenom rychle. Máme teda masivní dřevěnou podlahu, to jsem říkal. V tom je měná teplná izolace a finální vrstva je olejovaná. Koupíte si vařený lněný olej, karnaubský vosk, pak to tak jako povaříte, vyrobíte si z toho takovou jako věc, dolijete do toho pomerančový olej, to je takový super ředidlo. A je to jako fakt prostě vymačka jako z pomerančů prostě, z těch šlupek, ta věc, taková ta aromatická a jako funguje to fakt jako normální ředidlo, houbičku vám to rozežere. A to se jako smíchá, pak to natřete podlahu, chvíli počkáte, stáhnete nadbytečný olej. Druhý den zase, třetí den zase, čtvrtý den zase, pátý den zase, už nám znáte, že to stačilo, tak to necháte, pak to měsíc jako schne, furt to lepí, furt si říkáte, to bude hnusný, bude to lepit, má to takovou jako strukturu, takovou jako perličkou strukturu, tak jako furt si to má, pak už to přestane lepit, tak dobrý, a pak vezmete takový jako filcovací kotouč, se to dělá originálně nějaký stroje, vystříhnete si z toho prostě zhruba dvě podrážky a takhle tak tam jako chodíte a takhle tak jako jdete na jednu stranu, otočíte, vezmete jako na druhou stranu a takhle tak prostě postupně to vyleštíte. Tak, jako, takže tady je vidět ten rošt dole, tady jsou lněný izolace, měná izolace je super, akorát teda je spojovaná recyklovanýma petkama, takže když to řežete flexou, tak to nechutně smrdí a pak máte zalepený kotouč. Tady je vidět vlastně ta vrstva těsně po olejování, že je takové krásné, hezké lesklé. Schody jsou taky dřevěný, ale jsou jenom jako přímo přidělávaný na ten beton. A tady je vidět, jak se vlastně ty desky dělají, že víte, když tam vezmete tu desku, tu tam jako přirozíte k té předchozí, ona má drážku na té straně,
a tady přes to pero se přišroubuje vrut, tím to vlastně drží v tom roštu. Takže celá ta podloha jako celistvá a neměla by se moc rozpadat. Tak a poslední slide, co dál. Osvětlení, jak jsem říkal, LED pásky. Aktuální stav máme, vymysleli jsme, jak tam budou hliníkové profily. Hliníkové profily jsou hnusné, stříbrné, takže jsem je zavezl do komaxitárny, to je věc, kde vám prostě dodáte výrobek a oni vám ho jako nalakujou. Bylo to příjemně levné a ušetřilo to spoustu práce, takže máme teďka už hezké bílé profily. A je potřeba na ně nalepit ty LEDkové pásky a ty druhé profily a pak tam napsat ten software k tomu driveru a se jí to zapojit a prostě spousta práce. Datový rozvody taky prostě je potřeba udělat, trubky jsou. Rek, máme krásný velký rek, větší než jsem čekal, když jsem si ho na tom bazoši vyhlédl a to tam umístil a on má jako tak a on je hlavně hrozně široký a docela hluboký. Ale nakonec jsme ho nějak dostali tam a má tam krásné solitérní místo. Tisíčkový USBčkový zásuvky, to jsem říkal, měření a regulace. Prostě teďka regulace ventilace probíhá tak, že tam jako mám tam mám potenciometr a když mám pocit, že potřebuji větrat víc, tak tam to otočím doprava, když potřebuji větrat méně, tak ho otočím doleva. Není vhodné to vypínat úplně, protože pak se v těch trubkách rádi zabydlí různý hmyz, ale on ten hmyz nemá rád, když je průvan, takže to, když to jako furt jede, tak je to v pohodě. Ano, topení, když naznám, že už je u nás moc zima, tak dojdu ke kotli a otočím ho o stupeň jako na teplejší vodu a tak. No, takže jakoby to je potřeba prostě udělat, akorát jsou prioritnější věci, než jako, jo, když tohle děláte jednou týdně, tak to jako vlastně není takový oprus a je fajn mít nějak víc místností a tak. Takže tohle bude třeba námětem nějaké další přednášky za rok třeba, doufejme, už by tady tyhle věci mohly být hotové. Teď jsme v tom stavu, jakém jsem tady víceméně prezentoval. Takže tolik za mě. Omlouvám se za drobné přetažení. Tady nějaké dotazy, klidně vás napadnou, ano? Jak dlouho se to dělá, jak dlouho se to bude dělat? Kolik to stálo, kolik to bude stát? Jak dlouho se to dělá, no? Říkám, 2018 se bouralo, 2019 se projektovalo, 2020 se začalo stavět v únoru. Letos v červnu jsme se stěhovali do té jedné místnosti, co je, vlastně do toho přízemí. Doufáme, že na jaře bude hotový ten zbytek, to znamená celý ten náš byt, zbývají udělat dva byty na pronájem. Jak dlouho se to bude dělat? No furt, vždycky je co vylepšovat. No. Kolik to bude stát? Netušíme, kolik to stálo, hodně. Myslím si, že ty věci, co si tam jako dělám, tak jako když bych místo toho pracoval, tak by to jako bylo výrazně efektivnější. Na druhou stranu jako zase jsou to věci, které nevěřím tomu, že bych dokázal někomu popsat tak, aby to udělal tak, jak bych chtěl, takže je to takový těžký. V případě než kolik to stálo to za to? Zatím si myslím, že ano. Jde. Takže tak, no jako. Jako ty hliněné omítky už jsou trochu oprus jako teďka, protože už je to jako prostě, už to člověk dělá dlouho a ono je tam přece jenom. Jsou to jako stovky metrů čtverečních, už nám vlastně padlo jako podle mě tak třeba jako 1,5 tuny té finální omítky, ale je ta tenká a těch hrubých omítek padla podle mě tak jako 1,5 kubíků těch cihel plus do toho padlo tak zhruba stejný množství písku, takže jako 14 balíků slámy. A ten slámy se tam dává jako na jednu dávku, což jsou 4 kýble, se tam dávají jako 3 hrsti té slámy. Takže jako je to tam prostě jako fakt hodně, no. Takže to je věc, která mně přijde, že vlastně, jakože jsem rád, že to máme, na druhou stranu, jako kdybych si měl vybrat co outsourcovat, tak bych outsourcoval asi tohle, protože to jako, je dobré si udělat jeden víkend s kamarády, ale když už je to 20. víkend, tak jako pořád je to rád dělám, ale vlastně jako je to první věc, kterou bych si odpustil. To znamená, že tam je jeden byt pro vás a další dva, který se budou pronajímat. Ano, a ten náš jako nepoměrně větší než ty. Jo, a v tom vašem už se dá bydlet. V tom našem už bydlím a černá a se tam bydlet. Dobrý, tam bydlet bude dát dále. Jaký bude pronájem? Kdo ví? Už to bude, vidíme. Já bych se to zjistil, ale už vím. Ale že někde. Ještě si měl nejbližší supermarkety. Nejbližší Lidl ještě nemám. Na kopečku. Kilák. Takže tak, kdybyste ještě měli pak v průběhu vás třeba smrtí něco napadlo, kdybyste se zeptat, chtěli ukázat nějaké další fotky, tak se klidně stavte a to.
můžu něco předvést, pokud to nějaké fotky mám. Takže tak.